Au, spadla jsem. Zase jsem ztratila paměť. Tady v tom domě něco nehraje. Nehybej se. Wow, mám ve svém domě ochranku. Cool. Co chceš dělat s tím ananasem? Drž hubu. Vstávej. My jsme manželé? Jo, a máte spolu 7 dětí. Co? Jdu se zabít! Dělám si prdel. A já sebou zrovna nemám pedigree. Mám botu od hovna. Myslím, že když jsme to dotáhli až sem, tak už přežijeme. Ups. A nebo ne? Rain, podej mi ten ananas.